Deník skladníka Jungova teorie práce. Když jsem byl ještě malé pimprle a díval se každou neděli ráno na studio Kamarád s Jirkou a Lenkou, strašně jsem se vždycky divil, proč v pohádkách každý chasník hledá práci. Když za Karlem Gustavem Jungem přišel klient s tím, že přišel o práci, Jung řekl prý vesele, výborně, jdem slavit. A když přišel klient, že ho v práci povýšili, Jung se zakabonil, říká, něco s tím uděláme. Celá léta jsem se snažil najít práci snů, najít svůj důlek, jak se tomu dnes odborně říká. S odporem jsem přičuchnul k digitálním nomádům, kteří vydělávají tím, že radí lidem, jak vydělávat. Takže, pamětli v příkladu starého dobrého C.G. Junga, s největším úsilím jsem si konečně opatřil vysněné podřadné zaměstnání a nastoupil jako skladník v jednom obchodním řetězci. Od prvního dne jsem byl nadšen. Tolik práce a za tak málo peněz, starou Škárl by mě pochválil. Nastojte. Teprve v 6 hodin ráno jsem povinen převzít pečivo od několika pekáren, jež nás zásobují, a jejichž dodávky na mne už za 10-6 trpělivě troubí před branami skladu. Jedná se pouze o nějakých 80-90 beden rohlíků, chleba a dalších těch makových a tvarohových věcí. Všechno to spočítat, orazítkovat, odvést holkám dovnitř a vrátit, co se předešlý den neprodalo. Jen co odjedou pekaři, na řadě je zelenina a sejry, jogurty a tak. Bývá toho jen nějakých 7 palet a bohu dík, jsem na to zas téměř sám. To všechno je bohužel celkem pohoda. Naštěstí potom začne konečně ta pořádná honika. Přijedou kamiony s pivem, Coca-Colou, Pepsi-Colou, knedlíkama a pizzama a bůhvíčím ještě. A mezi tím ještě další kamiony z našich centrálních skladů, které přivážejí, jak by řekl Konstantin Píbl, z dalekých zemí čaj a kávu. A prací prášky, limošky, nudle, sušenky, polívky, koření, čokoládky, brambůrky, chlast. Prostě to všechno, co nevíme dřív, co koupit. Po každé přijde obrovské množství něčeho, co je zrovna v akci. A lidé se pak strkají a skupují to ve velkém, místo aby kupovali to, co původně chtěli. Kamiony přijíždějí průběžně po celý den, zaplať pámbu, že nemám téměř čas jít na záchod. Běhám jim otevírat přední bránu a zavírat za nimi zadní bránu, neb takový tyrák se jen tak někde neotočí. Pak parkuju a hledám místo pro všechny ty vysokánské palety a chce to fištrona a pořádné orientační schopnosti. Všechno místo je vypočítané na milimetr a když ne, stojí to život nejeden olivový panenský olej, bezvadně se to uklízí, a nejedno instantní kafe. A rozbaluju a rozděluju to podle druhů. Za každou přijatou paletu většinou vydám jednu prázdnou a je na to potřeba speciální papír. Na jiném papíru je uvedeno, kdo a kolik toho veze, kolik přijel, kolik odjel. Všechno, co v jeden den přijde, se musí digitálně pochopitelně zaevidovat a rozstřídit ještě ten samý den. Podle čárových kódů, rozumí se, které zaevidováním pozbývají významu. Neptejte se dál. Ve volném čase v běhu ještě stíhám vyměnit nové cenovky v úseku minerálek, dobrých vod, limonád a piva, doplnit regály, vytisknout plakáty a podobně. Také dopravovat celopalety akčního zboží na market, jak tomu říkáme odborným žargonem. Například mlíko, cukr, kolu, všechno. Na jednu paletu se vejde 64 balení Coca-Cola po 6, 61 balení mlíka v krabicích po 10, takže mám fitko zadara. To je snad jediná nevýhoda. Šéf i holky z úseku mě ale naštěstí pérujou tak, abych se moc nezastavoval.
Tu je potřeba sundat s dvižkou od stropu z 15 metrů pár rolí hajzl papíru, přího žrádla a tak. K tomu je třeba si nejprve uvolnit cestu a odparkovat ostatní palety stojící v cestě. Často se mi to podaří i za méně než hodinu, stále se zlepšuji. Taky musím ještě běhat k flaškomatu a třídit prázdný sklo od piv. Tomu jsem si musel vytvořit speciální excelovou tabulku. Plzeň, Gambáč, Radegast a Primus k sobě, pak Staropramen a Bráník k sobě, a Heineken, Krušovice a Starobrno, Budvar a Pardál a tak dál. A samotnou kapitolou je pivo Bernard a jeho dřevěné, těžké a křehké bedínky s třískami a rozklíženými rohy, jenž nesednou na ostatní umělohmotné pivní bedny. Je v tom určitě velká dávka poezie, no. Na to všechno mám času víc než dost. Začínám 6 ráno a končím už 7, 8, 9 večer. Dá se to tudíž stihnout. Do budoucna přemýšlím ještě o lepším využití těch několika málo minut, kdy zhruba v půli dne běžím po schodech nahoru do šatny se přezout do odpružených běžeckých Nike, abych necítil bolest v nohou. Večer už jen vytřu celý obchod, zametu venkovní rampu a dvůr a přeparkuju venku všechny nákupní vozíky. Na to už je hlavně zábava. Vyčítám si jedině tu dvakrát půl hodinku denně pauzy na suchý rohlík. Jinak nemám kdy přemýšlet nad blbostma, jako kdo jsem, kam jdu, co je mým posláním. A v duchu si blahořečím, když si vzpomenu na své prvotní obavy před nástupem z toho, že budu snad v práci mít čas si číst. Co se týče mého šéfa, nemohu říct jediné špatné slovo. Je to člověk ryze pragmatický, rychlý a zcela neosobní. A veškeré pokyny zadává za chůze jazykem, který je mi sice povědomý, ale ne zcela se v něm orientuji. Výjimkou byl nedávný rozhovor, který mi spravil náladu po celodenní šichtě, kdy houpaje se na patách děl. Robine, ty 3 dny, kdy jste si vzal volno po narození vašeho mladšího syna, vám strhnu z dovolené. Jo, a za tu flašku whisky, kterou jste nám sem dones jako na oslavu, jsem měl pěkný průser. A ještě přátelsky dodal, abych nebyl tak zapšklý. To jsem se, přiznám, zastyděl. Když jsem se ten večer dovlekl domů, měl jsem ještě krátkou řeč k onomu nejmladšímu synovi, který má právě novorozeneckou koliku, takže nespí, nejí, nekadí, jen brečí, řka. Trochu na tom zapracuji, hochu. Už si velký kluk, jsou ti skoro 3 týdny. Někteří z nás se potřebují vyspat do práce. Ta díval se na mě a zápětí skřivil pusinku a vyloudil ten nejhlasitější nářek, kterého byl dosud schopen. Tak se těším zítra do práce. Je neděle, tak bude bohužel v práci